Srdeční selhání je extrémně závažná příhoda a své oběti si nevybírá. Je naprosto šílené, že například statistiky z roku 2018 ukazují, že z celkového počtu 112 920 úmrtí má celých 32% na svědomí právě kardiovaskulární onemocnění. Každý z nás by proto měl dbát o zdraví svého srdce. Naším projektem chceme na tuto problematiku co nejvíce upozornit. K tomu, aby byla naše osvětová mise úspěšná, však budeme potřebovat pořádnou podporu. Vaši podporu. Chceme zvýšit povědomí o pravidelných prohlídkách srdce, navýšit počet AED přístrojů, zrealizovat závod, což v praxi představuje logistiku, vybavení a realizační tým. Natočit o tom dokumentární film, ke kterému je zapotřebí technika, štáb, zajištění zázemí a následná postprodukce. Pravidelně informovat fanoušky na sociálních sítích, pořádat přednášky a vytvořit nadaci Zachraň srdce. Realizace projektu 10-10-10 je naplánovaná na léto 2021. Čeká mě zdolání 1130 km. Poplavu, pojedu na kole a poběžím. Ovšem samotný závod není to nejtěžší, co mě čeká. Kromě fyzického úsilí nás to všechny bude stát obrovské množství času a v neposlední řadě financí. Bez vás to nezvládneme. Podpořte nás. Staňte se součástí projektu, který má smysl.